Zdravíme všechny očkaře, právě teď se nacházíme na Příkopě v Hemlích, což je obrovský hračkářství a v rámci tohle hračkářství v minus jedničce naleznete Diver Praha, což je virtuální realita, ale trošku jinak pojatá. Pojďme se společně podívat na to, jak tohle to vypadá. Pojďte. Jak vás napadlo udělat vlastně virtuální hřiště, protože doteď já znal třeba jenom virtuální reality přes televizi, ale byste dokázali něco, co je podle mě strašně ojedinělý. Mm-hmm. No my už máme jednu hru ve virtuální realitě za sebou, Vývoj, to je čistě hra, kterou si můžete zahrát doma. A viděli jsme potenciál VR-ka a co se s tím dá dělat a vlastně rozhodli jsme se to posunout. Viděli jsme teda podobný koncept v cizině, ve státech a tak jsme se to vlastně rozhodli přinést sem k nám do Čech. Všechno je to naše autorská tvorba, děláme si vlastní 3Dčko, navrhujeme si příběh té hry, všechno vlastně naopak, máme potenciální zájemce o náš content ve Spojených státech. To, co vidíte a bliká, to jsou kamery, které vás snímají celou dobu a určují vlastně vaši pozici v té aréně, takže vy, když se hýbete v té hře, tak to přesně odpovídá tomu, jak se hýbete v reálu. Vývoj toho softwaru jako takového trval 9 měsíců a tu arénu jsme stavili zhruba 3-4 měsíce, tuším. Tak my už se teď nacházíme na místě, které se jmenuje, nebo který mu říkáte loading, jestli se nepletu, je to tak? Loading zóna je to vlastně předstupem do samotné atrakce. Tady máme mladou slečnu, figurantku. Teď ji nasazujeme batoh, což je v podstatě výkonný počítač, takový notebook výkonnější. A do ruky dostane brýle, právě headset pro virtuální realitu, který si pak nasadí a ten ji vlastně přenese do toho virtuálního světa a do té samotné hry. Klobouk dolů, protože opravdu asi je zatím hodně práce. Vzpomínáte třeba na to, když jste začínali, kdy byl ten první nápad toho, pojďme něco vybudovat a teď stojíte tady ve vlastní hale? Když jsme začínali, mi to přišlo neuvěřitelné, že by se nám něco takového mohlo povést, takže byl skvělý pocit to tady pak spustit vlastně a poprvé si to celý zahrát a dělá nám to radost doteď. Právě jsme chtěli pozvat hlavně třeba rodiče dětí, kteří to ještě nebyli, aby si to vyzkoušeli, protože ten zážitek vlastně tady na vlastní kůži je jiný než vlastně z televize a člověk si většinou myslí, že ví, co ho čeká a neví.